Já prostě tenhle ten 20-minutový cut. A jdeme na to, jo. Pojďme, jdem. Pane Turku, pojďme, pojďme, pojďme k frakcím. Už jste byl v Bruselu, už jste se tam byl domlouvat, s kým byste tam chtěl pracovat, v jaké té politické ne, frakci. Spolini? Nebyl, protože za mnou, že jsme nováčci, tak máme ta vyjednávání samozřejmě složitější a vyjednáváme úplně po jiných líních, ale bohužel k tomu nemůžu říkat úplně mnoho, mnoho informací, protože ani jedno z těch jednání není ještě ukončeno. To znamená, že by ode mě bylo nefér vůči našim partnerům uh, nějak nastínit nebo říci, o co se jedná. Mm -hmm. Já jsem celou dobu říkal o tom, že přirozeně míříme do ECR, ale že se po volbách pravděpodobně může změnit hodně věcí. Na tom trvám, protože se změnilo hodně věcí. ECR, co se změnilo? Počet, počet, poslanců v jednotlivých frakcích nebo o čem mluvíte? Tak sam samozřejmě se změnil počet, počet, poslanců v jednotlivých frakcích. A bude se měnit. Ale teď, teďka, teďka já se byl zeptám. Mám tady nějaký voliče Filipa Turka? Už se k tomu, tomu vyjadřoval nějak na stories nebo někde jinde? Protože já opravdu nechci přes noc procházet všechny e, zprávy. Mně prostě přijde, že oni směřují nativně do ICR úplně stejně jako ODS. -ka. jo. A ten Sváťa včera říkal, že za to Vondra docela hodně lobuje, logicky, a pak se uvidí, kam to povede. dál, Je hodně věcí i v ECR jako v takovém, hodně věcí se asi bude měnit i v EPP. Má tam memy. A, nebo mění a EPP hned od začátku, třeba od pondělí, od úterý, a říká, že v podstatě ani s ECR nemá chuť spolupracovat. A hmm. no, mluvčí, mluvčí to říkal. A že chce oslovit jako zelené a, mm. a další ty zelenorudé frakce. Takže, takže to je pro nás jasný signál určité věci. Na druhou stranu jsem zvědav, jak se postaví uh, třeba ODS k mému členství je. a členství Místanení. Nikoli Bartušek z přísahy v ECR. Takže to jsou všechno takové proměny, které my samozřejmě jsme s tím tak nějak počítali, že se tyto věci mohou stát. Mm. Takže pro nás ta jednání budou opravdu delší. Bohužel není ode mě fér, abych, abych říkal varianty, jaké se mohou stát. Ak... Můj tajný sen bylo dávno. No, jako by existence nové frakce, ale je to jenom sen. Mm. A pokud by to nevyšlo v ECR, pokud by ODS s tím nesouhlasila? Takhle, já si myslím, že aby vznikla nová frakce, tak by opravdu musely ty volby dopadnout nějak úplně brutálně, katastroficky pro to aktuální spektrum. A oni dopadli v některých státech, jako třeba ve Francii a v Belgii, ale to jsou jenom dva státy, že jo. Tak se ještě uvidí. Tam jde hodně o to, jestli FCR budou chtít. Jo, přesně tak. Já si pořád myslím, že tam největší problém, tak jsou ty Turkovy, to Turkovo hajlování. Ono to teda není jako asi úplně hajlování, ale obecně ty fotky a podobné další jako problémy, které s tímhle tím vznikají, protože pak se ti může stát že to na tebe někdo vytáhne za dva roky a bude zase vysvětlovat, proč ten člověk v té frakci je a bude to pořád okolo. To, tohle celkově je velký problém, který se může, může stát. No. Jako, jakoby člen. Tak buď nácek nebo debil. Já budu zítra na podcastu vedle Dana Vávry mít i paní, paní Sedláčkovou, která dělala Turkovi kampaň a bude na to směřovat moje otázka. Jo. Já si obecně teďko myslím, jako s nějakým od, odklonem, že naprostá většina těch věcí na sociálních sítích, který tam Turek měl, tak byly akorát takové jako dětský zvěrstva, ale je pravda, že pořád mi přijde, že toho bylo jako zbytečně hodně a že to je divný. Jo, a myslím si, že právě to, že to je divný, tak budou lidi jako řešit ještě hrozně dlouho a, a, obecně si myslím, že to bude jako pro ně celkově veliký problém. I možná v krajských volbách. Dál. Té frakce musí hmm. s tím souhlasit všichni. A kam byste Pak zase je otázka, jestli v krajských volbách bude třeba Nerudová dělat kampaň pro starosty a vytáhne, že Filip Turek je nacista, tak to je... A no, ah, otázka tohle, no. Mm, to je to hrozná otázka, nevím, nevím, nevím. No. Do ID, nevím. Nebo, nebo, byste doufali pořád ve vznik nové frakce, nebo byste možná pracovali jako nezařazení? Já o tom fakt víc ne, nemohu, nemohu mluvit, že ta jednání prostě nejsou konce, jsou v procesu a ještě pár týdnů určitě zaberou, ale jednáme opravdu jako na... na proč jste se, pane Turku, nejel ukázat do Bruselu? Proč jste se nešel? I kdyby to nebyl nacista a dělal tyhle ty vtipy, tak je to prostě debil. Jo, tak to debilové oba dva. Já jsem taky udělal debilní vtip, pro prosinci. Chápeš? Jo? Tam jde, právě, tam jde právě o to, jako rozklíčovat, jestli to je vtip, anebo to myslíš vážně. A tam právě je, je jako element toho, že ty to podle mě nikdy jako pořádně nezjistíš, zvlášť po těch deseti letech, jak jsou starý ty tweety. No, takže, takže nejjednodušší a vlastně jediná cesta pro něj, tak je, seš debil a jdeme dál. A kde bude ten rozhovor? Bude to ve čtvrtek na Vox TV, ten podcast. Podívat, nešel teď těch, těch jednání a, účastnit. Protože v jednáme s evropskými politiky, kteří ani v Bruselu nejsou. Jak moc vám škodí při tom jednání ta vaše digitální stopa? Pojďme to rovnou otevřít. Um, Jak moc vám to, yes. to poškoduje? Já jenom na rovinu, na rovinu zatím, zatím jsem nezaznamenal nic nic negativního ze strany frakcí. Myslím si, že tam určitě nějaký jako budu to muset vysvětlovat samozřejmě, ale tím, že se za mě postavili členové židovské obce, romské komunity, větnamské komunity, že všichni jako asi nechápou humor, ale česká soda, protože v Belgická soda neexistuje, ale myslím si, že se to dá jednoduše vysvětlit. Vlivné politiková zařadil do seznamu nejbarvější. No, já, to dá, já to dá jenom doplním ještě jednu věc. Já si myslím, že už dneska ani Češi nevědějí, co to je česká soda tějších osobností, hraje tam takový vtip z Racing a Racist, jak to vnímáte, znovu se vracím k tomu, jak moc vás ta, ta digitální minulost poškozuje? Já si myslím, že mi je pomohla v určitý moment, teď budu muset něco asi vysvětlovat, ale prostě já trvám na tom, že humor nemá hranic a myslím si, že, myslím si, že nemá cenu to teď jako vysvětlovat, vysvětlilo se to, vysvětlí se to a myslím, že voliči jednoznačně pochopili, že to je humor a proto jsem dostal přes 150 000 preferenčních hlasů i přes je to, všechny... to třeba známá věc, že nechápou drsný humor. No. <clears throat> já si, já si třeba spíš myslím, že zůmeři obecně jsou naučení na to, že cokoliv, co je negativní, tak je špatný. A nejsou schopni pochopit ty nuance zatím. Jo? Uh, já, já tady rozhodně jako nechci obhajovat neonacismus a podobné věci. Je mi to přijde strašně jako jasný, že tam není potřeba tam nic obhajovat. Jo? Ta ideologie je škodlivá, ale druhá věc je prostě humor. A ten podle mě je fakt někdy úplně jiný. No. My tyto aféry byly známy a i proto možná vedeme jednání, jaká vedeme. A přece jenom uh, ch chápu počet uh, preferenčních hlasů je opravdu vysoký, druhý nejvyšší, ale že jste zařazen na takový seznam mezi... Já třeba souhlasím, že hejlovat mládí je omluvitelný a když potom jdeš na dospělosti sbírat věci ze svastiku, tak je to divný? No jak jsem říkal, jak jsem říkal, u Turka je jediný problém a to je v tom, že těch věcí, které souvisejí s tím nacismem, je mnoho. No a to je jediný, co na tom je divný. Takhle, takhle jednou bych to zkrátilo. Je osobnosti skutečně barvité, velmi excentrické, mm. to vám vadí nebo ne? Nevadí. Od politika mi to nevadí. Politiku já nepovažuji úplně za uh, absolutně seriózní a korektní a pro, dejme tomu, konzervativní plátek. Je to velmi vli, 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 vlivné určitě médium je, v Bruselu, je. velmi čtené. děkuji pane Turku. Pane Zachovský, jak to je? Vy budete pracovat v EPP, což je stále tady největší protože... frakce, bude se podílet na té vládnoucí většině, s kým budete do toho chtít jít? Protože tak pan Turek je... naznačil, že ECR ton být nemá, spíš to bude příklon k zeleným. Manfred Weber... Já jsem nadšený, že zdechy bude zase v Bruselu. Já s tím musím dát nějaký podcast. Zdechý je můj nejoblíbenější člověk. Ta je prostě úplně nejlepší nejlepší člověk. Není to úplně dobrý politik, ale je to mega, mega člověk. Netka během té volbní uh, noci řekl, že chce, aby pokračovali jsme s liberálama a s socialisty. Řekl to, ale nikdy neřekl se zelenýma. To je vlácha hmm, na okay. to. Ani z levicí. Ale to není pro mě mě jsou všichni a levice tady na tomto. S... Já to Dekla, chápu, to Ale teďka si myslím, že je potřeba, to je nějaký statement hnedka po volbách, emocí, ale je potřeba potom si sednout a v, fakt v klidu si říct, jsou témata, kde bude potřeba si sednout jak s konzervativcema, jsou témata, kde je potřeba si sednout ze se zelenýma. A jsou některé principy, kde vlastně se všechny strany shodnou, konzervativci i zelený, třeba podpora Ukrajiny, jsou témata, kde se všichni neschodnou, to že být třeba, třeba může pan Weber. spalovacích jakoby, motorů. A pan Weber je jako velikánský hráč. To je jako člověk, který od, odletěl teďka do Maďarska, se snaží stáhnout sedm vlastně. Ty může pochválit tohoto člověka? No znám ho, tak jsem se s ním dvakrát potkal, mám s ním jeden podcast a mám na něj nějaký názor. A věřím tomu, že teda ten názor se zakládá jako na nějakých reálných datech. Pokud, pokud ti přijde, že ztrácím na serióznosti s tím, že mám jako spoustu věcí uveřených, tak probiň, to je jako těžký s tebou, no. Nezařazených proti uh, Orbánovských uh, poslanců k nám do frakce, <hým> že on možná nějaký statement dal, ale počkejme si na tu real politiku. Když rozehrál Uršulu von der Leyen, tak já jsem třeba byl, byl ze začátku fakt proti. Ale pak, když mi když vám potom jako docvaknou všechny ty konsekvence, když víte, jak tím vlastně vymazal toho Makrona, jak vymazal prostě další jakoby liberální snahy dostat tam uh, svoje lidi na šéfa komise, tak si myslím, že Počkejme, uvidíme za 14 dní. A, hmm. nicméně, pokud by pokračovala ta vládní většina, koalice, EPP, lidovci se socialisty a se zelenými, nechtěli to voliči ne, přece jenom trochu... Se zelenými, s liberály. My Jsme zelený nebyli součástí té koalice ani tak nevolili a nechtěli to přece jenom voliči trošičku jinak nechtěli v otázkách Green Deal migrace nebyl ten vzkaz od voličů po celé Evropě teď se nevracím jenom k výsledku v Česku jiný to rozhodně bylo. a já říkám já jsem třeba hodně spolupracoval právě s ICR na spoustu věcech třeba v oblasti lidských práv v oblasti hájení jo. křesťanských menšin ve světě a tak dále víte on se bude muset najít nějaký prostě balans. Zatím nevíme hmm. o, o spoustě subjektů, nevíme asi o... 80 poslancích, v jaký budou frakci. A až tohle se usadí, tak pak jednejme, jak říkal pan Turek, je brzo, prostě ty jednání no. jsou uzavřený a nebudou příštích 14 dní ještě uzavřeny. A bude se to samozřejmě počítat, protože ta dělící linie, ta polovina je 361 plus. Paní Pokorná Jermanová, Renew Europe, v tom pokračujete dál. To je daná věc, že zůstáváte u evropských liberálů? Já tady budu odpovídat stejně jako kolegové. Pořád jednání probíhají. My jsme měli jednání v rámci Renu. Podařilo se nám prosadit, že nebudeme v koalici té velké. Jenom sorry, hoky. Macron rozpustil parlament proto, aby francouzi nemluvili o vítězství krajní pravice. A sebral jim prostor. No, já mám pocit, že kvůli ty tomu tak včera spustili tak piráty, piráti, piráti kampaň do krajských voleb. No. Je to úplně stejný. O, Bude to zajímavé <kým> u nás, Česino, a držím vám palce, ale nechápem, co bych chtěla robiť. Ano, vo frakcí obnovme Evropu. Co se týká nás, SMER a hlas nechců v socialistoch a republiku v ID. A co se týká PS, Šimečka oznámil, že se opouští z extrémněmu progresivizmu? No, nemají na, výběr. nemají na výběr. Jediná šance, jak je PSK schopná vyhrát další volby, tak je to, když trošku sklidně jejich program. Já už jsem to říkal mnohokrát, že tohle to celkově zabilo, no takhle nezabilo. Pořád jako byli druhý a pořád vyhráli evropské volby ale co jim nepomohlo. <kým> Byla to ta, byl to ten extr, extrémně progresivní program, který byl zbytečně extrémní, zbytečně. Spousta z nás chce nějaký změny, ale je potřeba je dělat rozumně, postupně a s citem. A ne prostě mrtkámo. 70 pohlaví, troje toalety, uh, uh, kvóty na ženy, teda, ne, ne jako by doma, ale ve firmách, a tak dále, jo. Vlastně potřebuješ dělat postupně. Také se zelenými, že to je pro nás jako nepřijatelný. Uh, také se nám podařilo, uh, že budeme odmítat uh, systém špicn kandidáta, což byl poměrně velký. velký. Je, je, je. Já se koukat na slovensko belgicko nestíhám to. Budete mi, hlašte mi výsledky z toho, z toho fotbalu. Úspěch, jako kandidáta. tu volbu špicn kandidáta. Po v volbách. Říkám to teď, prosím. Uh, to jsou věci, které jsme uh, teď prosadili. Um, bude se vyjednávat také o pozicích, o výborech v nich. Uh, takže ta jednání pořád běží, budou běžet příští týden a doufám, že pak už budeme mít více jasno. Uh, nicméně zatím pořád ještě v reňu jsme. A jednou z těch je, podmínek je, aby Klára ne. Dostálová byla místo předsedkyní parlamentu? Tak my to považujeme za naprosto přirozené, protože uh, Klára je náš lídr a myslím si, že jako jeden z nejsilnějších členů frakce na to nárok máme, takže určitě o to budeme bojovat. Hmm. A vládnoucí koalice EPP, Lidovci, eh, promiňte. Socialisté plus vy jako liberálové, to si dovedete představit? Tak byste byli v jedné frakci s panem Zdechovským, možná z, koali, z, z politiky ze Stanu, že by to takhle fungovalo? Tak, jo, tak já jsem to říkala všude v debatách, je nás 21 za Českou republiku a my se prioritně musíme shodnout na těch našich prioritách, které jsou důležité pro Českou hmm. republiku. A já doufám, že ta vůle k tomu bude, nejsem naivní, nemyslím si, že bude stoprocentní, ale doufáme, že většina europoslanců bude schopná se shodnout. To, co máme problém a říká jsem to také v těch debatách, že si myslím, že by vláda, která má nominovat eurokomisaře, měla mluvit se všemi zástupci, kteří jsou v Europarlamentu za Česko, protože tam my vidíme problém s těma personálníma nominacema, tam my budeme mít problém, proto zvednout ruku a je škoda, že pan premiér, se tomu nevěnuje a nesnaží. Tohle jsou ale strašní keci, protože ty nemůžeš asi úplně komunikovat s lidmi, kteří jsou třeba v ID, že jo? Když ta frakce doslova jako by jde proti evropským hodnotám, takže uh, ty, ty podle mě chceš komunikovat s většinou a, a tam bych souhlasil, ale nemůžeš se všema. A do ID tak směřuje Ivan David z SPD, že jo? Za Slovensko tak tam půjde Uhrík a Bazurek? Mazurek, že jo, myslím. A potom ještě za Česko tam možná, možná skončí jako motoristi, ale silně o tom pochybuju. A na myslí lokálně? Jo, ta, jo takhle. Jakože, byste jako, jako, by si probírali lokální témata na úrovni třeba všech českých europoslanců. Jo? Tak proč ne? Proč ne? To si myslím, že je v pořádku rozhodně. Ano naží se najít konsenzus, či, či přesvědčit někoho, protože ta a kam jde Uhrík a Mazaurek z republiky? No jdou do ID, kam by měli jít jako jinam? Jména, která uh, pořád na stole jsou, uh, jsou pro nás velmi problematická. Čli paní Nerudová, pan Cíkala, pan Kolej, a pro ty byste ruku nezvedli, a to je pro vás nepřijatelná nominace. Ano. Jo, takže oni jdou do nezávislých nebo dělat nic. Takže oni jdou akorát pobírat ten evropský plat. To jsou frajezy, ty vole. Ach jo. Budu se samozřejmě euro, euro a k eurokomisaři jak nominaci se dostanou. To jako, že ještě nevíte, že vám proplácejí cesty do Bruselu. Jen tak mimochodem. Jo? Takže on opravdu ten plat těch 8 tisíc euro tak je opravdu jako 8 tisíc euro. Jenom jste jako pochopili, jaký banger to je. Jo? Budu, já na to navážu. No. Poznámka pana Zdechovského. Ptala jsem se na tu možnou spolupráci vás jako stran v, v, v jednotlivých těch frakcích my spolupracujeme na spou spoustu věcí. Tam, když se kouknete na hlasování, tak třeba u úřady hlasování jsme hlasovali všichni úplně stejně, protože ten český zájem je prostě jiný než zájem třeba Itálie nebo Španělska. já vám řeknu jednu věc. Když se stala Věra Jourová poprvé komisařskou, tak já jsem třeba Věre, Věře Jourové v Libe hodně pomáhal, když po druhý kandidovala. Jo, to tak taky. Tak je. A to je úplně ta... jedno, že byla z ANO. Prostě to Německá, byl slušný člověk a byla to ne, opravdu sluš, slušná jakoby, kandidátka a opravdu jsem neřešil, jestli je z Ano nebo to. Dneska bych ani neřešil, jestli někdo je jako z Pirátů. Já vím. chci kandidáta, to ne to paní Jarmanová, je to o tom, o principu, že a hlasoval jsem třeba pro Ditu Chranzovou na místo předsedkyni eh, Evropského parlamentu a je to o tom principu, jestli ten člověk je kvalitní i pro pana Kolajů jsem hlasoval jako pro kvestora a pro místo předsedů parlamentu, protože ten český zájem v tomhle tom byl prioritní. A není pro mě tyhle z ty hry, jestli je to tenhle nebo tenhle ten. Já si myslím, že když už se potom na někom shodneme a v tom já se s váma shoduju, to je jediná věc z té dlouhé věty, které, kde se shoduju, že je potřeba se bavit se všema, vzít si všech 21 poslanců a premiér určitě tohle jednání udělá a pak je potřeba spolu komunikovat. A já jenom připomenu jednu věc s panem Babišem, jsme se nikdy během čtyřech let, kdy on byl premiér, pravidelně scházeli. Nikdy. On přijel jednou do Bruselu, kde nás všechny seřval a kde říkal, jak je všechno špatně jak on to teďka zařídí, když se to jo. nezařídil vůbec nic. Takže já bych byl rád, kdyby se tohle změnilo. Reakce. Já jsem slyšel od zdech jeho uh, úplně stejný storky a pak jsem to ještě uvěřoval u uh, Dity Charamzový, myslím. Jo, u Dity Charamzový a bylo to, bylo to jakoby k ničemu, no. Takže úplně klasicky se dělo to, že Ježíš, Evropa, Evropský parlament, koho to zajímá a tak dále teď najednou teda začínají lidi zjišťovat, že aha, ono to nebylo tak jednoduché. Víš taky teda, abych byl zase úplně férový, tahle vláda, kterou máme, tak dělá zase strašlivě špatnou práci v komunikaci s opozicí. Takže pokud se jim to podaří na půdě Bruselu, neutrální půda, proč ne? Podle mě to je nejlepší cesta, jak to udělat. No. Paní Tak já děkuji za poučku, ale nechte si ji od cesty. Já jsem neřekla, že to je díky tomu, že to je nominace ze stanu od Pirátu nebo kohokoliv. Já říkám, že ti lidé nejsou kvalitní a na těch místech nemají být. To je zásadní věc. Mně to jedno, z jaké strany jsou. Ten eurokomisář má být nadstranický a mají se na něm shodnout 21 europoslanců, protože samozřejmě, když se vládní koalice o tom s nikým nebaví a ještě nemá sama ve vnitřní vyjasněno, kdo to bude, tak je to zásadní problém. Hmm. A jestliže vy, konkrétně vy na sociálních sítích pana Babiše urážíte, tak těžko můžete od něj čekat, že s vámi bude jedna. No, já nevím, kdo první řekl, že se vlastně zráče. a, nevím, já, a nevím, nevím, kdo. ty, vaše, ty, ty uražky uražky ty. A opravdu pro mě no. jsou zahranicí politického vztahu. Děkuji mnohokrát. Já. zahranicí, pojďme si podívat na Zdechyho Twittera. To jsem teda vzdavěj. Bohužel, že nevidím žádnou urážku, obyše hrozná smůla. Tak mi dám. Posunu tu debatu k paní uh, Markétě Gregorové. Uh, vy kde budete působit, paní Gregorová? Zůstáváte ve frakci, ve které jste působila? Já také ještě uvidím. Já vám to neslyšíte ráda, protože neslyším to vám vůbec to ráda. Věděli úplně všichni, ale ukazuje se, že když posílíte, tak máte najednou více na výběr, ale také... Markéta, já jsem zapnul zavolat, kámo. Ono taky <laughs> zabije do prdele. Já, já, ji napíšu dneska večer. Uh, nevím, kdy, když to byla opozice, konkrétně Babiš, který totálně zazděl důchodovou reformu, Uh, no jasně, jasně, uh, and, Andy obecně je problém, ale já jsem fakt úplný čurák, prostě já jsem, on, on, ona mě ještě Markéta vyhlásí za to, že jsem jí dal zobrazeno a já jsem byl zkým, no, to je jedno, já jí prostě, já jí zavolám zítra. A já zvolám zítra. když oslabíte, protože najednou no. <laughs> nemusíte um, třeba tolika jiným delegacím nebo lidem vadit, protože nejste konkurence. Tedy já mám teď také několik možností, když jsem si je sepisovala, tak jich je osm. Osm Myslím, že v úplně jedno. Markéta mi doslova vyhlásila, vyhlásila ve zprávě, že jsem si ji neozval. Takže myslím si, to tak zase tak jednoduchý není jsou variant toho, jak bych to mohla poskládat, kde a tak. A ještě příští týden budu mít několik dalších jednání a všechno je pořád otevřené, nicméně já se snažím o to, co jsme říkali před volbami a říkali jsme to i před pěti lety, abych mohla prosazovat co nejvíc pirátské politiky. Takže o tohle teď usiluju. Hmm. Čili kdy řeknete během příštího týdne, řeknete, tak ve které frakci budete vy jako pirátka pracovat? Já teda jenom řeknu, že Markéta Vecová úplně v pohodě za mě mohla být, mohla být komisařka. Nicméně, ona podle mě za prvý nechce a za druhý nemá šanci, protože ta jejich politika je moc slavicová na to, aby mohla ona jako někam spadnout, co bychom my chtěli. Takže je to zase jako schopný člověk, který dělá nekompatibilní nekompatibilní jako politiku s tím, co aktuálně je populární. Doufám, že už během příštího týdne, nejpozději snad toho dalšího, tím to asi vám dochází tím, že mám těch osm variant, tak to znamená, že se to dotýká i nějakých dalších lidí a delegací a tím pádem hodně záleží na tom, co ti další lidé řeknou. Příklad usiluji o spolupráci s jednou konkrétní delegací a pokud to vyjde, tak to potom záleží právě na tom, kam se vrtí ta frakce. A k tady tomu bych chtěla ještě říct bav. něco, co, o čem jsme se tady před chvílí bavili, o tom, jak se třeba projevuje to, že je schopná přesně Markéta Markéta byla předsedkyně výboru, který předsedal DSA a AI Actu s tím, že potom to DSA spadlo pod Jourovou a ona řešila přímo AI Act. Vedle toho tak byla... Jo, nebyla. Ne Je místo předsedkyně celý Pirátských strany a vedle toho tak ještě měla na starosti právě jako nějaký delegace, který souvisejí s jejich liberální politikou jako takovou. A... Já si myslím, že tohle to obecně jako u, u mě, u mě jako značí, že ten člověk je schopný. Jo. Že ona to jako dokázala, dokázala všechno odmanežovat. A já jsem se potkával i s jejíma ne, s jejím, s její stážistkou, moc pěkná ženská mimochodem. A ona doslova má jenom jednu stážistku, která jí manažovala celou tu agendu. Jo? A já neříkám, že tohle to je správně, jakože člověk má jako jenom jednoho toho člověka kruce, ale přijde mi, že to je prostě schopnost, nebo spíš jako ukázka toho, že ten člověk je schopný. No. Za to jako reálně fakticky zůstala nějaká práce, protože DSA tak už platí a funguje. A vedle toho tak AI Act, tak ten myslím si, že už začne platit letos v Evropské unii. A potom ještě jedna věc, o které se nemluví, tak je to, že ona byla, ona byla s ve výboru, který řešil to utíkání daní z Evropské unie, s tím, že teďko od tohoto ledna tak těch šest technologických gigantů počínají Amazonem, a konče metou, tak musí odvádět už konečně jako nějaký daně z toho zisku, který generují v Unii jako takový. Jo? Takže tyhle ty tři věci jsou podle mě jako zatraceně velký a kdybych to porovnal jako s některýma prázdnýma jako lidma, který neudělali vůbec nic a, a těch je v tom parlamentu spousta, tak to je opravdu jako masakrno. Je to ta pravda, že v, v tom parlamentu je spousta ještě jako jiných schopných lidí, třeba Kovařík, ale Kovařík je jako úplně neviditelný uh, a přijde mi, že mu to i jako vyhovuje, že je takovej neviditelný. No. A je pravda, že v hnutí ano, tak se lidi jako hodně ztrácejí. No. Tak to je celý. Pardon, jdeme dál. V tom takzvaném jo. skládání vládnoucí koalice já sice rozumím tomu pojmu a je faktem, že poté, co se složí ta hlavní nějaká vládnoucí koalice, což pravděpodobně bude IPP, socialisti a RINU, tak. Potom, když jdete do těch vyjednávání, tak tam pořád sedí nějakých těch sedm, osm uh, vyjednavačů. Ten hlavní zpravodaj a ty stínový zpravodajové. A pak tam záleží na vás, vaší pozici, vašich argumentech, uh, co přinášíte ke stolu, um, jak si to vyjednáte. Tedy to není tak, že tam potom ti ostatní, co nejsou v těch třech hlavních, sedí jako onuce a nemají co na práci. Jo, jenom ono to tak vyznělo, protože chápu, že tady, když se skládá vláda, tak je potom tou určující silou. Ale v tom Evropském parlamentu pořád zůstáváte velmi flexibilní, ať jste kdekoliv. Pokud tedy nejste nezařazená, to potom nemáte žádnou moc. Já zůstanu u vás, paní, paní poslankyně, a navážu na tu slovní výměnu mezi paní poslankyní Pokornou Jermanovou a panem Zdechovským. Vy trváte na nominaci Marcela Kolej na post eurokomisaře a teď rovnou Říkám, že se ptám zohledem na jeho chabý volební výsledek, kdy jako líder wow. neuspěl a vy jako jediná pirátka uh, uh, budete europoslankyní. My na tom netrváme. Marcel Kolaja už po tom volebním výsledku tak řekl, že pokud by to mělo ovlivnit jeho schopnost vyjednat silné portfolio, což je náš zájem celou dobu, ideálně portfolio ekonomické, uh, tak je ochoten ustoupit do pozadí a podpořit někoho, kdo bude schopen to silné ekonomické portfolio vyjednat. Nicméně... Tohle je hodně slušný. Tohle je hodně Tohle je To je vyjádření, který mi přijde, že ten člověk chce jednat v zájmu, v zájmu státu. To je skvělý. S tím to teprve půjde. i Bartoš a Marcel Koleja vyjednávat. A tady bych tedy chtěla Navázat na tu výměnu tady a říct, že ta jednání jsou samozřejmě otevřená, jak sám stan řekl, ponese nějaké jméno za dva týdny. My se budeme bavit s koalicí o? a premiérem, jiný, jiný, no. Nicméně i další strany mají samozřejmě možnost o tom mluvit. Jo, tady to není tak, že by to. To, bylo to, to, to samozřejmě to, to, to samozřejmě rozhodné o ten, tu nominaci schválí vláda. A ve vládě, respektive v koalici, vznikající pěti koalici byla uh, daná dohoda, že to bude uh, pyrstan, tak proto mhm. se. Problém podle mě je v tom že lidi se to představují, jak to funguje v Čechách, že seš blbý, dostaneš funkce a dej pokoj. Když jsi v EP neschopný, byl jsi v a funkce dostaneš. Je to tak, je to tak. No, jakože já se teda přiznám, že absolutně snad všichni lidi, se kterými jsem v EP mluvil, tak jsou jako extrémně zkušený a znalí a, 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 a lidi. Jo? Samozřejmě, že tam najdeš pitomce a, a bude jich tam jako spousta, ale byl jsem až jako překvapený, jak některý lidi jako jsou schopní mít jako v opravdu veliký obsah, veliký obsáhlej ansábl zkušeností, jo. Třeba konkrétní příklad, člověk, který není ani v EP uh, a zařizoval třeba pro nás tu cestu do Brusela do Štrasburku, je to člověk, který uh, vede uh, Evropskou kancelář v Čechách, tak mluví jako šesti jazykema. <laughs> Jen tak mimochodem, jo. Od Španěleškiny přes přes francouzštinu, ty vole italštinu a, a, tak dále. A vedle toho tak je to vystudovaný, myslím, že ekonom a ještě jako má zkušenosti v nějakém bankovním sektoru. Jo. Ty, ty lidi jsou úplní šílenci. Fakt jako úplní šílenci. Akorát je škoda, že naprostá většina podobných schopných lidí tak podle mě odchází do soukromého sektoru, protože, a teďko buďme všichni upřímní, Myslím si, že podobně zkušený člověk bude vydělávat v soukromém sektoru úplně v pohodě 8 000 euro. Úplně bez problému. Takže je tu zajímavá debata o tom, že europoslanci berou strašlivý peníze. Já si myslím, že to není jako úplně pravda. Jo, že, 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 jako podle mě realita je fakt jako taková, že na to, aby si zaplatil takový ty úplně jako největší experty, který by tam zrovna jako měli být, tak pořád jako těch 8-10 tisíc euro je docela ještě málo ale ta diskuze je strašně toxická, protože pro spoustu lidí to jsou nedosažitelné peníze. To je proto se na to ptám. Danuše to Nerudová. A v tom výsledku právě si no. říkám, že pokud by nějaké strany... Navr... Jo, to je, to je dobrý argument. no, Že třeba v Čechách to je strašně moc peněz, ale v Německu už tolik moc ne. To, nebo takhle, tolik mocné. ne. Jak, jaký, je nej, jaký je průměr nám zdá v, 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 v Německu? Bude to třeba 3000 euro? 3 čtyři tisíce euro. No, tak potom jako 8 10 k v, euru, v eurech už jako není zase taková, zase takový takový virvál, no. Ale je teda pravda, že já mám jako dělník 22 tisíce. Ty krávo. Jsou rakety, no vrhli nějakého skutečného odborníka, který by měl šanci získat silné portfolio, tak si nemyslím, že pěti koalice by byla úplně uzavřená. Na rozdíl od toho třeba ano, se na paní Jourovou nikdy neptalo nikoho jiného. Jo, takže teď si to takhle vice versa vyčítat, to je takové zvláštní. A Danušina Rudová, Sýkala, jsou to kandidáti takový, kteří by měli možnost sáhnout si na silné ekonomické portfolio, které chce vláda, chce o premiér, chce toho by všichni tady? A, No, já taz, si no. nejsem úplně jistá jejich silou. paní Nerudové tam opravdu absentuje ta zkušenost. A kolik chtěl chtěla europoslanci za to, že přijdu po tu a jdu do to mi řekni? No ale já teď říkám, že takhle nefunguje většina těch lidí. Jo. Uh, vždycky tam budeš mít lidi, kteří tohle to dělají, a uh, kteří doslova nedělají nic, a to je přesně uhřík, mazurek a tak dále. Spíš jako získá, získáváš kontakty, ale pak tam máš lidi, kteří jako fakt makají od lidí, nevidím. Ale zase, jak jsem říkal, no, ono to je strašně toxické se o tom bavit, protože kdykoliv já začnu mluvit o tom, že třeba i poslanci v Čechách berou zbytečně málo peněz, tak vždycky přijde někdo a řekne Petře, to není pravda, protože v Čechách jsou malí mzdy a tak dále. A já tomu rozumím, ale ty potřebuješ ještě schopný lidi zaplatit. Nějak tam budou chodit pitomci, že jo. Jedna věc, se kterou ale souhlasím, tak je to, že by opravdu měly být ty výplaty podpořeny nějakou buď to prezenčkou, anebo nějakýma možná výsledkama, nějakýma KPIčkami, něčím podobným. A to je jako hrozná otázka, jak to pak nastavit, no. To to jako nevím, no. Toto, to, to nevím. To není tak jako jednoduchý, jako že máš píchačky a odpícháš, <laughs> odpícháš, haha, odpícháš si prezenčku, no. Tam to prostě musí fungovat trochu jinak z té evropské politiky nebo jakékoliv vyšší exekutivní funkce. U pana Síkely toto neabsentuje, nicméně měl na svém hřbetě určitou kritiku za to, jak probíhala jako energetická reforma, respektive jak se zvládala, nezvládala energetická krize. A yeah. je otázka, jestli to by ho poškodilo při tom vyjednávání. Na druhou stranu, pokud někoho při vyjednávání nepoškozují různé nacistické symboly, tak třeba by tohle nepoškozovalo ani paní, pana Síkelu. Já se to Pana Bartoše nepoškodila Antifa vlajka na nějakých radikálních demonstracích. Antifa demonstrací. je slušnost tak, pane Truko, rovnou, rovnou, půjdu k vám. Můžete reagovat Antifa, na paní poslankyni? Je opravdu nebezpečné organizace, já jsem to měl jako humor, pan Bartoš to měl jako realitu, takže to je jenom k tomu krátce. Jo. Tak a eurokomisář... Počkat, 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 budeme porovnávat Antifu a neonacismus. Poč, počkat, já jsem se zase zbláznil, ne, moment. Uh, zazněla tady jména, Marcel Kolaja, Danuše Nerudová, Josef Sýkala, paní uh, Pokorná Jervanová už řekla, že ani jedno z těch jmén nepovažuje za návrh kvalitní. To se absolutně shodneme. Počkat, uh, já teď se teda blbě zeptám, jo, uh, neonacismus je krajní pravice? a Antifa, tak je založená na putírání krajní pravice. Takže obojí je špatný, ne? Že jo? Zajímavý ty vole. Já se na to potom musím zeptat Tima, který na to dělal práci, ty jo. Krajní levici, krajní pravice. Jo. O, takže obojí dvojí, takže obojí dvojí je vlastně úplně špatný. Yeah. Uh, jako paní Nerudová to zní jako špatný vtip pan no. Cíkel, určitě odbornost skvělá Vždy, no. eticky morálně by to byl člověk uh, ze stanu, který by pokračoval v tom všem, co tam dělá akorát na té nejvyšší úrovni, takže pro mě absolutně nepřijatelný člověk pan kolega i vzhledem k tomu debaklu Pirátů ve volbách si myslím, že to není vhodné, takže jako já tam se asi neschodneme vůbec na nikom a co se týče uh, von der Leyen, tak to je pro nás absolutně nepřijatelný člověk jenom. Včela, Jakého ne, ideálního ne, ne, kandidáta si teda představujete? Kdo by to měl být? Někdo nestranický? Nebo, nebo máte už i konkrétní tam, jméno, které byste viděl rád určitě, v čele? určitě tam nikoho asi bohužel jako nepochválím, protože princip té Evropské komise a princip toho hledání těch komisařů je vyloženě jako postaven proti tomu, co my chceme dělat. A já se obávám, že tam nikdo nedostane člověka, který řekne Green Deal je špatně, uh, pojďme hájit národní zájmy. To ani není v principu toho, toho komisaře, takže tam já nikdy nikoho hmm. asi jen tak úplně nepochválím. A pane Zachovský, stále se... říká, že mu to bude trvat dva týdny, jestli řekne Danuše Nerudová, Josef Síkala nebo oba dva nebo někdo jiný, proč to bude trvat další dva týdny? Prostě reálně se neschodnou na nikom, neschodnou na nikom, protože ty v rámci toho, jak děláš politiku, tak se nemůže shodnout na, na všechno. Nebo nemůžu se shodnout všichni na jednom kandidátovi. No. Týdne nemělo to být dávno hotové, není to debata na pár hodin, říct prostě tak toto chceme, jdeme s tím do těch jednání a budeme mít tu silnou portfej. To je demokracie té demokracie, že musíte ty věci. Jinak čete, sorry, já ten fotbal nestíhám. Když tak mě hlašte výsledky, já potřebuju se dneska podívat na jeden podcast z Vávru a připravit se na zítřek. Uh, ne, no, nestíhám se A není to vždycky jako jednoduchý. To se právě neměl a já jenom, dávno hotové ve stanu? A, hlede, to asi vždycky věci vypadají třeba před volbama nějak a jinak vypadají po volbách. Já tohle z toho stanu nevyčítám. Ty jednání o portfoliu už pan předseda vlády prostě ved, když tady byla už na von der Leyen na 1. května. A vedle je i v Bruselu to není tajemství. i v Bruselu tady. to není tajemství. Prostě já si myslím, že jsou nějaký okruhy, kde jsme se shodli, o které bychom měli zájem ty okruhy nebo ty portfolia jsou dneska ve fázi příslibů. Pojďme najít hledat jakoby jméno a mě je v pouzovkách jedno, kdo to bude. Já chci stejně tak, jako to říká Markéta, já chci kvalitního kandidáta. A když dáme kvalitního yeah. kandidáta, tak já za ně budu bojovat yeah. jako lev, aby prostě prošel a aby tam opravdu výrazným způsobem a svou odborností přispěl k tomu, aby ta komise byla kvalitní. A nejdeme jenom po kdo je teda kvalitní kandidát. Paní Nordová pan Cíkla, pan Kola, jak kdo to teda je? Já vzhledem k tomu, že už vím i různý další jména, nebo se diskutují, tak dneska to nechci komentovat. Nechme za 14 dní, nechme fakt jako... Stav... Jo, on tam teďko mluví o těch, o těch dvou lidech, který byli včera oznámení. To je... Ježíš Maria. Hmm. Jak se jmenují ty dva lidi. Je to ženská a chlap a já se jako nemůžu vybavit jména. Tam, byla tam ferová nějaká dohoda, Mora sony, já jsem je, o ní nevěděl, ale dobře. Premiér jo, Marek Mora. Řekl Marek Mora, a pak na, tom, na tom před týdnem, na tom volebním večeru, že podal ruku si na to, takže já to beru. Nech budu to spochybňovat. Přijďte s mé a pojďme o nich diskutovat. To si myslím, že je nejdůležitější. Marek, Marek Mora, Edita Hrdá, to jsou ta další jména. Nebudu to komentovat. Vy víte, že, že není potřeba vždycky všechno dopředu prostě říkat. A bylo by toto to koncenzuální řešení možná vhodné i pro opozici, že by to nebyl člověk, kterého, který je nutně spjatý s nějakou politickou stranou, jako politik, jako je to paní Narudová, pan pan Cíkala nebo pan Kolá, bylo by to průchozejší možná i pro vás. Já, já osobně preferu osoby, které mají něco v politice za sebou, i když s nimi třeba nesouhlasím. Když by ten člověk byl třeba bývalý premiér nebo byl jako bývalý ministr, který by byl, měl tu zkušenost, tak bych ho radši preferoval, ale říkám, to je věc, politika je věc kompromisu a ten kompromis vždycky se na tom jménu hledá v velmi těžko. Pamatuju se, jak Věra Jourová vznikala, jak přišla do Bruselu, neznala ty věci, ale prostě já si hmm. třeba nemyslím, že Věra Jourová byla špatná komisařka. A kdyby dneska bylo v pozici vládního hnutí. My se v tomhle se tom zdechem shodneme a přijde mi strašně jako zvláštní ten neskutečný hejt na Věru Jourovou. Já to prostě pořád nějak úplně jako nechápu. A to věřím k tomu, že mám informace všechny. Takže buď to jsou lidi dezinformovaní něčím, anebo mně chybí jako nějaká kritická informace k tomu. Jo? Což je hrozně zajímavé. Ano a navrhlo jít po třetí, tak já říkám sám za sebe, asi uh, určitě nemám problém uh, pro ní hlasovat, protože to byl člověk, který s náma hodně diskutoval, hodně komunikoval a byl um, na to, co měl za portfolio, tak byla hodně pracovitá. Že je Jura kvalitní, vlastně zrádkyně, ano. Přesně zase zpátky u toho teďko, no. Bordel. Nutí stánu navrhne vládě na eurokomisaře Nerudovou a Sikilu. Ty, to jsou šílenci. To jsou šílenci normálně. Oni to, oni to fakt udělali. Ty bláho. Nutí stán navrhne vládě na post eurokomisaře s europoslankyni Nerudovou a ministra průmyslu Josefa Sikelu. Řekl Vítra Kušan. Lidzi vládní koalice opakovaně uvádějí, že by Česko mělo získat silné portfolio nejlépe ekonomické. Hnutí stan trvá na tom, že podle neformální dohody vládních stran má znamenat si přijít samo a podle Pirátů náleží celá koalice Pirátů ze starostů, tak jak kandidovala v posledních svých volbách. Jo, Piráti už silně odhlasovali, že kandidátem je Kolaja, který ale ve volbách neuspěl a rozhodne vláda jako taková. Jednání na úrovni EU se paralelně, za Česko na ně v pondělí zamířil premiér Petr Fiala a paní Ješátková, jako byl v kabinetu, řekla, že předmětem schůzky nejsou konkrétní komisaři ani portfolia, ale první diskuze o celkovém obsazení představitelů EU. Na formální nominace je čas do konce srpna. Jo, to je, to, je, to je, hodně, hodně, hodně času ještě. Názory. Já zkusím říct svůj názor, jo. Já jsem teda si osobně myslel, že Nerudová nemá absolutně jako šanci právě kvůli tomu, jak dopadly celkově volby. A já si pořád myslím, že Nerudová dostala strašlivě jako zbytečný hejt za spoustu věcí, které jako jsou jako nějak spojení s její osobou, ale realita je taková, že dle mýho názoru ona může za to z velké části, že starostové dopadly, jak dopadly. Jo? Tím jako bylo by zase jako strašně hloupý říkat, že za všechno špatný může nerudová, to je prostě kravina, ale je tam nepopiratelný element toho, že starostové prostě dopadly, jak dopadly a je to kvůli tomu, že nerudová byla velice slavá v těch debatách a vedle toho tam byla zbytečná antikampaň vůči motoristům, který podle mě odčerpali dost voličů starostům, vys poslední průzkum, který to jako reálně ukazuje. A Myslím si, že to, že vůbec navrhuješ jako dva kandidáty na eurokomisaře, tak je podle mě špatně, protože ty ukazuješ to, že nejseš rozhodnutý jako politická strana. A přijde mi, že tohle není dobře, protože teď se teda může klidně jako stát to, že přijde, přijde ještě ten třetí kandidát a to je právě jako kolaja a pak se ještě může klidně stát to, že se tady stane nějaká jako obezlička a prostě vláda se navrhne eurokomisaře jako sama s kandidátky spolu. A to se klidně ještě podle mě pořád jako stát může. Je to, je to divný, nemyslím si, že tohle je úplně jako správně a věřím tomu, že když třeba se sýkelou, nesouhlasí spousta lidí, včetně europoslanců, tak si pořád myslím, že to je nejvíc průchozí člověk, který by dokázal na tu pozici jít i když by se jednalo možná o ztrátu pro uh, českou vládu, protože Sikela z té pozice ministra je vážně dobrý. Minimálně teda se to o něm říká, že je dobrý. No. Jak na to máte názory, čete? Jak to vidíte vy? Podle mě to Nerudová nemá politicky a do takových pozic musí hlavně politik. Ano, ano. Tohle je ještě další důvod, proč Nerudová by podle mě neměla být eurokomisařem a to je to, že nemá žádný politický zkušenosti. Souhlasím. Sikila právě jako z těch třech lidí, Kola je a narudová Sikyla je jako nejrozumnější volba, podle mě. Je pravda, že to je asi jako nejvíc nudná volba, ale tváří se jako nejrozumější, no. To jsem tady zavěno. Uh, to říkal i Babiš, že to je jasná volba. A to je ironie, nebo to vážně říkal Babiš? To vážně říkal Babiš, jo. OK. Tak to je velmi zajímavý. Uh, to je ironie, jo. A jakože pořád Nerudová nevysvětlila předátelský časopisy, ale tak to už nikoho nezajímá, že jo. Tam, my se teď bavíme o politických lomeno znalostech, schopnostech toho člověka, který by mohl na té pozici být. Nerudová pravděpodobně je velice dobrá ekonomka. Pravděpodobně nevím. Ne nemám k tomu data, informace, akorát vím, že teda je to člověk, který v tomhle tématu jako se tváří, že je velmi silný. Akorát nikdo prostě samozřejmě jako a uh, teďko to nebere jako to hlavní, to zásadní, právě kvůli té antikampaně, která okolo ní uh, svede. <coughs> Pak to jako otázka, ale je, kdo by nahradil sídlo na té na pozici ministra. To je velká otázka, co? Hmm. Navíc by ten člověk odcházel v polovině mandátu, že jo? To je taky strašně zvláštní. Nebo v polovině, před koncem toho mandátu. Je to jedno? No, to není jedno, že jo? To není jedno. Jako pro, pro, Proto říkám, že v momentě, kdyby se tohle dělo, tak starostové měli podle mě fakt navrhnout jednoho kandidáta, síkelu, a navrhnout úplně ideálně teda, kdo by ho nahradil ve vládě. Je to teda dost jako rozporuplný, no? Hm. No, tak uvidíme, jak to dopadne. Věřím tomu, že reakce uvidíme na tohle brzo. Cool. Jdeme zpátky k tomu podcastu, jo?